Tak co jste spokojení? Jste spokojení, lumpenka várníci, jo? Tak poslouchejte, já vám něco řeknu. Pán prezident, ten by nikdy nahal, nikdy by nikoho nevydíral. To my Zemanovci prostě neděláme. Takže jestli neodvoláte ty svoje lži a jestli nepřiznáte, že ten brady byl SSák a ten Peroutka, že byl kolaborant, oni v tom taky možná jeli spolu, jo? Tak mně je to jedno, mně už je to všechno jedno, já mám tady rukou mýho a já ho oddělám. Normálně ho oddělám. Jestli neodvoláte ty svoje lži, tak to do něj napálím. Za tři vteřiny. Chcete to vidět? Jo? Tak. Tři, dva, jedna. Nic? Ne? Co jste to udělali? Havlisti zabili Karla. Karle, dýchej. Dýchej. Karle. Karle.